těžko. Mhm. A má to omášku, máslička. Tak, krásný den, já vás vítám u nového videa. Tohle video bude po delší době spíš takový vlog a ukážu vám v něm, jak vypadají takové naše běžné podzimní dny. My jsme se teda teďka s holkama celkem vylízali z nemocí skoro po 3 týdnech, takže si opravdu budeme teďka užívat pobyt venku a za chvilku se chystáme do lesa. Je skoro 3 odpoledne a ještě počkáme na to, až se Leuška vyspinká a vyrazíme. Tak jdeme na to. Tak, Leuška ještě spinká, tak ji necháme ještě odpočívat a aby nebyla hlavně protivná venku v lese, tak si odpočine, nají se a můžeme vyrazit. Tak, jinak teda v úvodu videa, tak jsem vám ukazovala, jak jsem si dneska barvila vlasy a dělám to sama a celkem jsem to, myslím, že se mi to povedlo. A barvila jsem se proto, protože jsem ze sebe potřebovala zase po delší době udělat člověka, jelikož o víkendu začnu s dlouhodobýma brigádama víkendovýma. Tak zase tím, že půjdu mezi lidi, tak jsem si chtěla zase udělat ze sebe trošku kulturnější osobu. Tak, no, dobře. Když se ještě Leuška vyspinká, tak jsem vám chtěla ještě ukázat dnešní oběd. A dneska jsme si dali teda těstoviny, jestli to moc dobře vidět. Těstoviny jsou to klasicky úplně kolínka a k tomu máme takhle plecko, je to hovězí plecko. A vařila jsem to vlastně, udělala jsem z toho vývar a z toho vývaru vlastně jsem potom udělala takhle rajskou omáčku, na kterou jsem použila vlastně tady takovouhle jakoby rajčatovou směs, kterou měli teďka v Lidlu a holky teda si fakt jako pošmákly, Sárka mi to teda pochválila a když to pochválí Sárka, tak fakt je to opravdu vynikající. No a jelikož jsem mládě ještě nehodla úplně budit, tak jsem si tu udělala ještě takhle odpolední kávičku a popřemýšlela jsem, jak teda bude vypadat to dnešní odpoledne a vymyslela jsem to, že teda půjdeme do toho lesa, jak jsem říkala, a potom se stavíme cestou zpátky domů do Lidla, tam bych si chtěla koupit kaštany, protože už je mají a mám na ně strašnou chuť, takže si půjdu koupit kaštany. A potom na večeru, až se vrátíme zpátky, tak si uděláme domácí těsto a uděláme si domácí pizzu. A tím, že budu mít rozpečenou troubu na tu pizzu, tak bych si ráda udělala na večer takový pečený čaj. Je to pečený čaj vlastně z jablíček a švestek a trošku z kořice, trošku cukru. A mám to takhle vždycky na ten podzim strašně ráda, takže na to mám hroznou chuť už strašnou dobu. Takže tak asi bude vypadat teda naše dnešní odpoledne. Tak co, jste připravený? Jo, Leji, máš potičky? Tak. Jsme docestovali a jsme akorát tady v takovém krásném lesíku. Krásný sluníčko, je tady teďka západ. Tak daleko jsme se nedostali, jenom od auta kousek. Troška se furt musí brát nějaký klacek a šťára do země. Že, Tej? Tak co, jdeme na procházku? Tak, pojďme. Tak, tam je Sárenka vepředu úplně. Tak, jinak krásný takový les, celý oranžový. Tak, tam je malý opozdílec. Leuška běží pro ňu. Tak, holky mají za úkol hledat mravence, tak jsem je trošku zaměstnala. Mravenec, takhle rychle? Tak, holky tam ještě hledají pavouka, mají za úkol najít pavouka. A já jsem tu našla takovouhle tůňku. Zajímavé. Tak, tady jsme akorát našli takový bludný kořen, že, Leji? Ten je teda bludný kořen. Aha. Ty máš relax, Teuško? Tak a my už jdeme zase zpátky k autu. Zrovna tady akorát takhle nabírej kmeny, tam, kde máme zaparkované auto. Tak snad. No, kmeny, že, nabírají. Tak snad nám to tam nebude nějak zavazet, nebo naopak my jemu. Stará babuška Jaguška. Babuška Jaguška.
Tak a už jsme na cestě zase zpátky. Teďka půjdeme teda na nákup, jak jsem říkala. Koupíme si tam ty jedlí kaštany a nějakou svačinku a ještě na večer na tu pizzu. Kouško, tam má bebičko, že? Spadla. No jo. Tak. My jsme teda z výletu doma, byli jsme už i na nákupu v tom Lidlu. A jak to tak bývá, byla jsem pro něco na tu pizzu. Takže jsem tady koupila takovouhle slaninu a potom jsem si koupila takovou obrovskou várku tady těch kaštanů, protože jsou úplně nádherný, takový ještě šťavnatý, nejsou vyschlý. No, tak jsem koupila všechno, co tam měli, asi za 250 Kč. No a jak to tak bývá, prostě šla jsem pro tady tyhle dvě věci a koupila jsem ještě tohle. No. Nechala jsem tam asi 13 Kč. Jo, měli tam tatarák, tam měli v akci, párky chtěli holky, no tak samozřejmě prostě tam měli nějaký ty halloweenský záležitosti, Teruška chtěla na večeru ještě bobíka a bagel, no a já jsem si koupila ještě juice a ještě si holky koupili, to už takový možná předčasný dárek k Vánocům. Sari? To není moje. To není tvoje? Takový panenky, že? Polly Pocket. No. Jo. Tak každá dostala ještě takovouhle hračku a to už máte jakože k Vánocům, jo? Jo. No, tak máš radost? A ty máš co? To je lištička? Nebo to je pejsek nějaký, že? Liška. Skoro půseme no. A fakt už je nejvyšší čas teda začít dělat tu pizzu. Tak jdeme na to. Tak já už jsem s tou pizzou trošku pokročila. Mám tady takové udělané těsto, ale vzhledem tomu, že už není tolik času, tak jsem to nenechala ani moc kynout. Já jsem tady s Sárym se udělala takový obložený párek prostě tím těstem, ale nechám to upéct, tak uvidíme, co to udělá, dělám to poprvé. Tak a jako další postup teda bude v tom, že si na to pokladu rajčata, sýr, šunku, slaninu nebo cokoliv jiného a nechám to zatrát. Takhle akorát vypadá pizza, kterou jsem vytáhla z trouby. Dala jsem si na ní taká slaninku, kukuřici, rajčátka a potom ještě teda mozzarella, která není vidět a potom si dám na ní ještě takhle bazalkové pesto. A takhle vypadá ten rohlíček s párkem, který jsem udělala Sárince. No a tady se mě dělá v troubě takhle ten pečený čaj, jak jsem říkala. Je to vlastně směs švestek, směs jablíček, posypaný hodně cukrem a dala se na to ještě trošku z kořice. A celý se to vlastně takhle dá sníst, není tam nic, co by nebylo jedlý, takže když si to dám takhle jako do hrnečku, zaliju si to vodou, tak je to takové i svačinka, kterou si můžu potom sníst. Ještě si takhle udělám na večer trošku těch kaštanů na chuť. Takhle jsem si to vlastně nakrojila, udělala jsem si, chytni se. Tak, takhle jsem si udělala, nechce se chytnout, potvora. Takový jakoby křížek nožem, jde to docela stuha. A vždycky si to jakoby tou nařeznutou stranou takhle položím dolů. A dělám to vlastně na pánvičce, nedělám to v troubě, protože mě se to v té troubě vždycky strašně vysuší, ale na té pánvičce se mi to dělá prostě líp. No a Takhle vlastně, když je ten kaštan z té jedné strany, tak on úplně musí jakoby zčernat a otočím to prostě potom na tu druhou stranu. Já už jsem si tady takhle udělala pizzu a za mnou takhle poběží za chvilku Masterchef, takže dneska si udělám takový hezký večer. Já vždycky u toho Masterchefa mám strašnou chuť na něco dobrýho. Takže teďka už jsem připravená a může pořád začít. Jo? Tak co, je to dobrý? Jo? Párek v rohlíku. Taky. Lepí to, že? Jste připravení na koutek? Co, Teuško? Nespadni. To není náš pokojíček. Tak, taky spinka, zajíček v postýlce. Udělej haj haj, že? Tak, udělej mu papa. A můžeme jít, jo? Papa, a pojď už. Ať můžeme za Sárinkou. Malá, že? No. Tak co, už můžeme jít? Jsi se rozloučila konečně? To se ti to tady tak líbí? Tak já už jdu. Tak ahoj. Pa, pa. Pa, pa.
Aha. Teda, ty máš takového kamaráda? Tak pojď, najdeme vozíček, jo? Co, Lej? Takováhle stolička by si nemohla dělat do koupelny, že? No, ta už je veliká. Jo, ty si děláš stoleček, aha. Další zastávka, že? Co to máš, Lej? Tam jsou kuličky? Mají takové hezké košičky, že, tady? Jsou. Tak, krásnou středu, máme tu nový den, ale už je skoro 4 odpoledne. My jsme dneska měli celkem hektický den. Ráno kolem 11. hodiny už jsme byli v pojišťovně, kde jsme jednali ohledně pojištění našeho baráku. Dělala jsem jakoby navýšení smlouvy, protože už jsou přece jenom ceny trošku jinde, takže to jsem potřebovala pořešit. No a bylo to teda celkem jako náročný, protože jsme tam strávili s pánem asi hodinu. A hodinu někde držet holky, to nebylo úplně zrovna nejlepší. Takže to byla celkem sranda a po té hodině už jsem byla tak vyšťavená a myslím, že i ten pan pojišťovák, že toho měl tak nějak s náma plný zuby. No a pak jsme teda jeli do IKEA, kde jsme byli na obědě. Holky chtěli párek v rohlíku, nechtěli třeba kuličky, takže jsme si dali párek a potom jsem je zahnala do dětského koutku, takže jsem měla aspoň chviličku, asi takovou hodinku volno. Šla jsem si to tam s Leuškou jen tak jako pěkně proběhnout a potom jsem si říkala, že bych si tam ještě dala kafe, ale když tam bylo tolik strašně moc lidí, tak jsem se na to vyprdla. A vyzvedla jsem Sárinku, Teušku a jeli jsme domů. No a jinak teďka jsme doma a fakt já už teda dneska nevím, co se stalo prostě, ale úplně jsem totálně vyčerpaná, mrtvá prostě. Já už jsem usínala fakt i za tím volantem, takže jsem si dala ještě kafičko. A teďka vám akorát v rychlosti ukážu, co jsem si vlastně v té IKEA koupila. Tak, takhle mám tady celý nákup. Tak, tady mám to kafe, který jsem si udělala odpolední. Tak, tady mám chránič madrací pro Sárinku na postel, protože jí na té posteli nebo na té madraci zima. No a potom samozřejmě svíčky, prostě té IKEA na ty svíčky bezkonkurenční. Takže jsem si udělala takovouhle krásnou zásobu. Prostě jedna tady tahle svíčka vycházela asi na 29 korun. Takže jako perfektní. No, potom tady mám borosilikátovou konvičku na čaj a kam můžou přijít i bylinky. No, my jsme kdysi tady takovouhle konvičku měli, ale bohužel nepřežila. No a pak s náma prostě nemohlo bez nás být tady ten zajíček. No. Já si jdu teda vypít už teda to svoje odpolední kafe, na který se fakt těším, protože usínám už ve stoje. A upřímně řečeno nevím teda, co teďka ještě s holkama podnikneme, protože fakt bych si ráda jako docela dost odpočala. A tak uvidíme, no. Možná prostě jenom obyčejně prostě pustíme pohádky, nebo si budou holky hrát. A naštěstí mám i večeři hotovou, daj si tu rajskou, co jsme měli vlastně ze včerejška. A tak nějak asi prostě budeme prostě dneska relaxovat. Tak, krásný sváteční čtvrtek, dneska je 28. října. A dneska, co ještě podniknem, vůbec zatím netuším, ale budu muset tady trošku poklidit, protože už se nám to začíná vymykat z rukou. A budu se dneska muset i se Sárinkou učit, protože na to už nebude moc času do pondělka. Zítra máme návštěvu a sobota, neděla jsem na brigádě, takže se na to budeme muset vrhnout dneska. No a co dneska bude na obě, tak ještě úplně nevím. Mám rozmraženou panenku, ale nevím, jestli z toho budu dělat omáčku nebo řízek. Tak, teprve se uvidí. No. Tak, holky se hodí, koukaj na Pepika. A já se tady můžu potom vrhnout tady na ten bordel, co mám v kuchyni. Tak, kdo pak mi tady pomáhá s nádobím? Tomáš, mi, Luli? Ne. Děkuju. Držím, děkuju. Podávej hezky, děkuju. Podáš mi další? Zase žlička, děkuju. Děkuju, šikulka. Tak, jelikož je zase opět čas oběda, tak budu vařit dneska teda panenku, jak jsem říkala na začátku. Mám holky řízky nechtějí, tak udělám omáčku, takže mám tady panenku, udělám základ na cibulce s česnekem a udělám takovou variantu UHO a bude to hodně o bylinkách, takže tady mám nachystaný tymián, jalovec, nové koření, kmín a samozřejmě nesmí chybět ani majoránka a budu to dávat z rýží. Tak jdeme na to.
Tady mám pomocnici, že? Co ty děláš, Touška? Děláš maso? Jo. Jo, bude to dobrý? Bude to panenka, že? No, tady máme takhle. Cibulku. No je studený, že? Byl ještě zmražený před chvilkou. To je pomocníček. Co je ty? Jde ti to? No. No teda, to je kuchařka budoucí. Já nemám. Mám tady kuchařku a já se můžu dopít kafe. Tak, už to máme hotový, jenom to ještě trošku asi zahustím, je to hodně takový řídky. A ještě bych to zkusila propasírovat, protože se mi tam moc ty kousky nelíbí a holky mají radši takový homogenní omáčky, takže, ale jinak maso je měkký, rýže je hotová, takže za takových 10 minut budeme obědvat. Tak dobrou chuť, dámy. Co, Teuško, nabíráš si rýžu? A pamatuj, Teuško, kolik si nabereš, tolik sníš, jasný? Jo. Jo? Tak, trocha reality u nás. Tuhle porci si takhle nabrala Teuška sama. Dala si takhle dvě masa rýžu a ještě jsem mi říkala, ať si nabere, kolik sní. No, já jsem mi teda dala trošičku tady omáčky a v tu chvíli prostě přestala jíst a nafoukla se jak balón a šla nahoru. Takže prostě čeká tady na ní oběd, až se teda laskavě uráčí přijít a dojí si to. No, tak to asi takhle trošku realita. Tak, Teuško, dopapáš si to už? Mm-hmm. Jo, no výborně. Tak dobrou chuť konečně. No, to ti bude chutnat. Nožíkem ne. Tak, nech si chutnat. Jo, no pěkně si to pokrájej, to je měkonký. No, to se ti bude kousat krásně. Tak, perfektní. No, vidíš. Dobrou chuť. Tak já jsem ráda, že jste viděli naše tři takové běžné dny. Děkuji vám, že jste se dodívali až sem a budu moc ráda, když mi dolů do komentáře napíšete, jaké vlastně typy videí se vám tak nějak jako líbí. Jestli jsou to spíš vlogy, nebo spíš vaření, nebo spíš uklízení, nebo všechno dohromady. A budu moc ráda, když mi to napíšete dolů do komentáře a případně dáte like a odběr a nebo zvoneček. A případně ještě Instagram a budu se na vás těšit u příštího videa. Zatím ahoj!